Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 64. 74. 41. 16. 1. 35. 56. 54. 61. 8. 80. 2. 10. 32. 28. 52. 14. 38. 7. A číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 7, 4, 8, 1 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.